Tak zdravím z mých příprav. Toto je 0. díl mého videodeníku o cestě po Japonsku a do Japonska. Jak vidíte, toto je můj baťoch. Je to jediná věc, se kterou pocestuju na 3 týdny, plus tady ta taška, která je naschvál plátěná, protože jsem si k tomu vzala textilní fix, aby ti lidé, které na té cestě potkám, něco mohli napsat. Čili zatím tady vidíme, že jakoby obsah baťohu expanduje a to je tam pouze oblečení. Taky jeden dobrý tip na spodní prádlo, když cestujete pouze naslepo, že nemáte hotel, doporučuji vzít to nejškaredější prádlo, co máte, a potom prostě vyhazovat. Takhle to lidi dělají, co cestují. Je to opravdu dobrý tip, protože ono to zabere spoustu místa. Vemte si jako 22 dní, čili jakoby podprsenky, spodní prádlo a teď jako nějaký jako sem, tam, tohle, ponožky, jo. Teď to zabere už jenom půlku z toho baťohu, takže to nemá cenu, prostě vezměte to nejškaredější a pak to vyhazujete a během cesty se vám to ještě uvolní a můžete nakupovat suvenýry. Tady je ještě všechna ta technologie, která půjde do toho modrého. To musím všechno ještě nabít, vyzkoušet, do toho musím koupit SIM kartu, neboť můj nynější mobil nemá roaming, takže SIM kartu, kdyby se mi náhodou něco stalo, fakt se to nesmí podceňovat, cestuju sama, naslepo, čili jako stát se může cokoliv. Sebou, člověče, nezlob se na cesty. Je to magnet, funguje to. Sekund. Takhle strašně roztomilý, malinký, funguje to na magnet a dá se to hrát vlastně kdekoliv v tom případě. Čili budete-li se nudit, nebo budu-li se já nudit a nebudu mít kamarády, tak člověče, nezlob se, doufáme, ty kamarády rychle vytvoří. Zde zastávka číslo 2, JTB, v podstatě se tomu říká JR Pass, Japan Rail Pass. Je to pas, který nabízí nejlevnější možné cestování po Japonsku. Je to něco jako Open Card, že vy si koupíte buď týdenní, 2týdenní nebo 3týdenní pas a potom můžete volně cestovat, ale pouze s JR linkami, jo? Takže taky ne se vším. Na 2 týdny mě to stálo 750 singapurských dolarů. 3. týden budu v Tokiu a tam to metro je trošku levnější. Bohužel po příletu na letiště ta debilina je, že vlastně musím vzít JR linku, abych se dostala k JR stanici, kde mi toto vymění za kartu. Jo, takže vlastně ještě za to musím platit. A pouhý tranzit z letiště na nejbližší zastávku stojí kolem 1500 korun, no. Takže pecka. Ta je moje Pikachu peněženka, ta se nemění. Náušnice. Jsem fetišná náušnice a potřebuju, taky tam chci navštívit nějaký goth bar, jo. Tak jako jsem za to nejvíc goth, co u mě najdu v těch barech, tak jako vidíte, já nejsem žádná goth osoba, ale chtěla bych se tam podívat, takže jsem si se vzala nějakou koženou sukni a takové ty věci, protože tam vlastně je vstup zakázán lidem, kteří nejsou goth. No, tak uvidíme, jak moc goth budu. Tady ještě to se musí vyprat, ručníky a takové ty věci. Tohle si beru na sebe. Tak takový zmatený, že vlastně jsem tady ve 40 stupních Singapuru a odsud letím, nemám žádný zimní oblečení, vlastně tady všechno, co vidíte, je pučený. I ten baťoch, i ten kabát, co tam visí, to je moje zimní bunda tam na 3 týdny. No, tady je kosmetika. Beru s sebou make-up a nikdo mi to nemůže vyčíst, protože viděli jste někdy asijské holky, jak jsou zatraceně krásný a pak tam přijdu já, takový zevlák, prostě s beďarama, obeděrovaná, spocená, jo, jakože rádoby cestovatelka. Jo, cestovatelka, to je hezký, ale to neznamená, že musím vypadat jak debil.
jo. Všechno se dá nějak hezky zkombinovat. Koupila jsem si tady totiž je v Singapuru zimní shop. Jo, je tady jedna značka, která tady prodá, protože lidi cestují občas. No, to nevím, jestli budu potřebovat ouška do Tokia, no, kdybych jako měla být goth kočka, jo. No, tak to nebylo vůbec vtipný. Jo, ještě si musím koupit letenku do té Okinavy. Ježišmarja, vypadám. No, teď jsou 2 ráno, v 5, jakože už musím najisto vypadat, že jsem připravená, protože v 6 mi přijde inspekce do pokoje, zkontrolovat, jestli jsem všechno vyklidila a musím vzít klíč a musím opustit tento pokoj. Jinak, čeho se nejvíc bojím? Bojím se nejvíc toho, že fakt nebudu moct nikam jakoby zajít a sednout si. Jo, že většinou vždycky je místo, kam se vrátíte na hotel, nebo kam se můžete vrátit než tím, že cestuju po celé zemi, jako zemi po Japonsku, tak se bojím, že prostě nebudu moct nikde složit hlavu. Ne jakoby na spaně, ale víte, takový to, že prostě máte toho dost, jo, celý den musím jít venku a čekat na večer, až někde budu moct jako jít spát. Takhle se museli cítit dávní ninjové a samurajové v těch anime, co cestují po tom světě. Čili, bude to někdy jako vtipné. Vlastně první noc strávím v kavárně, v anime kavárně. Ne protože to je anime, ale protože tam je sprcha. Takže se můžu osprchovat a připravit se na čtvrtek. Čtvrtek ráno hned jedu do Osaky, protože já debil jsem na couchsurfingu si spletla datum, já jsem ti chtěla do Osaky až ten víkend na to, jenže nějak jsem to popletla a poslala nabídku 10 lidem na už tento víkend a oni jak mi odpověděli, tak jsem si říkala, no do prdele, že musím hned do Osaky, protože už 6. tam mám domluvený, což není špatný, jenom prostě jsem myslela, že to bude v klídku nejdřív. Hodilo by se mi to později, protože mě by nevadilo, kdybych první týden neměla nikde jakoby sprchu či takhle, což by vadilo, jako vítala bych to potom později, že jako z té sprchy teď jdu. Já už jsem na co všechno možný zvyklá, mě víte, ale no. Takže v Osace budu spát 2 noci u jednoho chalana, který je napůl Marokánec, napůl Kanaďan, který skončil u Google a řekl si, že prostě najde smysl života v něčem jiném. Potom v sobotu budu pracovat v jednom baru 3 hodiny. Je to takový ten typický hippie, zachráníme svět a batikujeme oblečení bar. Jakože lidi sedí, hrajou na kytaru a zpívají o tom, jak je život krásný a chtějí ho moc zachránit. Takže takový ten bar, tam budu pracovat 3 hodiny a za výměnu dostanu nocleh. Jakože můžu postel na spaní. V neděli nevím, kam jdu. Vůbec netuším, ale možná to vezmu takhle jakoby dál na ten, co je na té straně, jo, Japonsko jedou, na ten jih, tam to projdu, pak se vrátím nahoru, Shiragawa-go, potom ke konci 2. týdne, nebo na to docela rychle uběhne teda, Nagoya, tam mám taky jedna známé, tam bydlí jedna Indka, u které budu moc asi přespat, či tam zůstanu a potom Tokio, z Tokia letím na Okinavu na 3 noci, tam 2 dny, vrátím se a budu týden v Tokiu. V Osace budu 4 dny, protože se tam chci zúčastnit tanečních lekcí, locking, takže ti, co ví, tak budeme trsat, já to snad natočím. Jej, točíme se. Jej. Každopádně budu cestovat, ježiš, mě špatně, počkejte. Budeme cestovat na lehko, no,
To není moc nalehko, já vím. Mám asi 4 takový teplejší trika s dlouhým rukávem, 2 svetry, 2 kalhoty, jedny zbalený a jedny si beru na sebe. Plus ten kabát, na kterém teď sedím. Všechno je půjčený. I kamera, se kterou teď filmuji, je půjčená. Foťák, se kterým budu fotit, je půjčený. Všechno, jako jestli se já ztratím, tak aspoň ať najdou ty věci a vrátí těm lidem.